Následuje zpráva o činnosti Rady města k dní 24. lednu 2017. Takže rovnou otevřu zprávu členů zastupitelstva. Zuzka se hlásila jako první, prosím. Já jsem zjistila, že tam Rada vlastně odsouhlasila vnitřní pravidla pro zadávání zakázek malého rozsahu, což je jistě dobře, protože jsme to měli dřív, teď je aktualizováno. Já jsem si to pročetla. A možná mě to vysvětlíte, že jsem třeba jenom špatně pochopila, protože kontrolní výbor se zabýval zakázkou opravy záchodků na 28. října, kde byla vysoutěžena firma s nejnižší cenou. A velice často používáme kritérium jako nejnižší cena, já vím, že je to nejprůhlednější, ale tady se vlastně ukázalo, že ta nejnižší cena nebyla úplně šťastná, protože vlastně vedla k tomu, že ta firma to podsekla, nezvládla to a podobně. A vlastně ten kontrolní výbor v tom závěru doporučoval, abychom používali i třeba jiná kritéria, aby k takovýmto opakování podobných situací nedocházelo. Já jsem to tam nějak nenašla, jestli bude možno třeba posuzovat, zda máme s touto firmou špatnou zkušenost z minulosti, jo? Protože toto nejde podle zákona zadávání veřejných zakázek, kde samozřejmě to daleko striktnější, toto si děláme méně jako pro sebe. A těch zakázek tohoto typu, toho menšího rozsahu je poměrně hodně. Jestli třeba i toto bychom tam nějak neměli zohledňovat. Kdo odpoví, Karle? Tak. Já to tam, podle mě tam zohlednění něčeho, že tam ještě cenu není, že to bylo přečetla správně. No, ale jako opravdu tady se ukázalo, že to není nejvhodnější ve všech případech. No je. Že může dojít jako k problémům. Já si nejsem jistý, jestli to lze zapracovat do těch pravidel, když to je pod tou zákonnou hranicí, takže to bychom museli prověřit. No, Zeptám se právníka, jestli můžeme do pravidel pro zadávání veřejných zakázek do těch našich interních zapracovat nějakou zkušenost s tím dodavatelem z minula, jestli tam lze brát ohled na tato kritéria, kromě ceny. Samozřejmě na jiná kritéria lze to pravidla postavit, ale obávám se, že nikdy to nebude tak, aby potom veřejnosti se mohlo říct, bylo to jasné, bylo to transparentní, protože pokud si zadáme více kritérií, tak samozřejmě tam bude vždycky problém, jakou budou mít váhu. A jestliže tu váhu stanovíte, tak zase bude potřeba nějakým způsobem to vyhodnotit. A to má největší problém. No, já se ještě jednou vracím k naší poměrně rozsáhlé kontrole, jejíž výsledky jste tady měli minule. A nechci tedy firmu tady veřejně jmenovat, ale dokážu si představit, že se bude ocházet o rekonstrukci dalšího traktu a co potom budeme dělat, protože víme, že jsme s ním měli tyto potíže. Tak jestli je možné potom jako zrušit, nebo jak budeme postupovat? Škoda, že tady není inženýrka Rýková, ta je kovaná v zákonu o zadávání zakázek lépe než já, ale já si myslím, že ten nový zákon už tam nějakou takovou možnost dává. My to vezmeme jako podnět, určitě se tím budeme zabývat, za podnět děkuju. V každém případě v souvislosti s touto zakázkou ta firma předtím pro město realizovala nějakou stavební zakázku a realizovala ji velmi dobře. Leč v té firmě se něco změnilo a dopadlo to takto. Takže ale my jsme se z toho poučili a co se týče těchto zakázek na školách, tak jsme tam stanovili ty milníky, tak aby třetina díla byla provedena v nějakém čase, druhá třetina také v nějakém čase, aby byla nějaká jistota, aby bylo možné se s tou firmou rychle vypořádat, pokud skutečně by ta práce vázla. Takže na to se nějakým způsobem zareagovalo. Beru to jako podnět, zkusíme se podívat a posoudit, jestli nový zákon umožňuje zohlednit i jiné kritérium než ceny. Tento bod byl opravdu předmětem velké diskuze na kontrolním výboru. Kolega mě to potvrdí, že skutečně jsme se s tím zabývali, že se může stát situace, kdy to není jako jediné kritérium, že to nemusí být nejlepší variant. Dobře, já mohu jenom něco dodat k konkrétní věci. Je pravda, že tam ty problémy byly, ale nakonec výsledek, pokud se bavíme o stejné věci, paní Zorové, tak skutečně výsledek byl nakonec takový, že sice bylo to později, ale za takovou cenu, takovou si myslím, tady v krajním video, takovou stavu nezrealizoval. Nevysoký zaplat se nezlapká, to si nebude ani k smíchu, ani správně. Tak děkuji, zeptám se, jsou nějaké další dotazy ke zprávě o činnosti rady? Já jsem jenom chtěla poděkovat, že jste se v radě zabývali situací od toho květnice, protože si myslím, že si toho prostě lety lidi školák všiml a budu ráda, že
se nějakým způsobem na to podíváme víc. Děkuji. Já jsem Prosím. kdybychom mohli dostat nějaké další informace, jak to jednání pokračuje. Ohledně toho květnice. Že my je nemáme. No tak my se tou situací v hotelu Květnice intenzivně zabýváme. Mám tady přehled kroků, které byly učiněny ve vztahu jednak k provozovateli restaurace a hotelu, tak k našemu smluvnímu partnerovi, protože ten smluvní vztah je poměrně komplikovaný, to všichni víte. Město má uzavřenou nájemní smlouvu s firmou Ekostavby Brno, akciovou společností, a Ekostavby Brno mají uzavřenou podnájemní smlouvu s provozovatelem panem Stankem. Takže my jsme jaksi prostřednictvím odboru správy majetku komunálních služeb vyslali signál, že ve smlouvě nájemní je nějaké ustanovení o tom, že služby mají být na určité úrovni a že si nejsme jistí tím, zda to, co se odehrává v hotelu, splňuje to, co obsahuje nájemní smlouva. V současné době to právě hodnotíme, máme na to s Ekostaveb odpověď. V měsíci lednu iniciovalo vedení města provedení kontroly Českou obchodní inspekcí, takže ta by měla proběhnout a na základě výsledku a na základě právního zhodnocení toho, jak je provozován v současné době hotel a služby hotelu a souladu eventuálních nebo nesouladu s nájemní smlouvou, bude rada města řešit dál. Takže v tuto chvilku se tím intenzivně zabýváme. Rozhodně nám to není jedno, co se v tom hotelu odehrává, a je nám líto, že restaurační provoz hotelu na náměstí není Chlobouk Tišnova, ale spíše Ostuda. Tak, se ptám se, jsou-li další dotazy ke zprávě o činnosti rady? Není tomu tak, takže dám prostor veřejnosti. Je-li nějaký dotaz? Tradičně pan Blaha, prosím. No, já jsem to řekl první a našel jsem tam na straně 8, odborem 45, že Rada města schválila pochůzení úřední studie představuje plochy PP pod Půlcaní na ulici Brněnské. Už jsem to někam dopracoval, už jsem to dostal někam dál, jenom jste schválili záměr. Já pokud se nepletu, tak ta zakázka by snad už měla být zadána, nebo nějak v běhu, ale teď přesně nevím, poprosím paní Žinetu Ležalovou, aby mi pomohla. My pracujeme na zadání této územní studie, ale potom bude následovat výběr zpracovatele této studie, ale někam jako konkrétní. Tak, děkuji. Jaký další dotaz, prosím? Já jsem se tady dočetl na straně 9, že Rada města ukládá místo starostovi magistru panu Severovi PhD zpracovat zadání pro vytvoření energetické koncepce města do posledního ledna 17, už to nějak dopadlo. Já jsem byl minulý týden na dovolené a požádal jsem o posunutí na další radu, čili dopadne to na další radě. Výborně, děkuji. Tady mám, ještě jsem se tam našel. Na straně 13, 27 zřízení věcného křebenek pozemků v Kálu Tišnov, to je tam u nás na kolem Pily. Je napsáno, že pro Pila rozvoj Rada města schvaluje uzavření smlouvy o smlouvě budoucího zřízení věcného křebenek pozemků byl přílohy číslo 14 zápisů. To je poměrně důležité, protože příloha číslo 14 zápisů obsahuje závěrečné ustanovení bod 5, kde je na konci toho odstavce napsáno, že umístění energetického zařízení je patrné z přiložené situačního snímku, po případě snímku katastrální mapy, jenž je nedílnou součástí této smlouvy. Ale tam žádný ukázek není. Kde se, protože mě to zajímá, kde se můžu dozvědět, co jste vlastně domluvili, kde ta trafostanice, nebo v jakém rozsahu to tam bude. Já teď, pane Blaho, nedokážu reagovat, takže prověříme tu věc. A potom ještě další bod, tam kde jeden pán koupil nějaký pozemek, a to je bod na straně 18, to je to samý. A to jsou nějaké majetkové záležitosti, nebo? Ne, to je vlastně, když jste uzavřeli smlouvu o smlouvě budoucí, že tam bude zřízeno městné nějaké trafostanice. To je majetková To záležitost. se píše o tom, že to bude na určitým pozemku, kde bude snímek, kde to bude. Dobře. A ten snímek tam není. No. Nevím, prověříme, nebo
Je možné, že byste se zastavil na odboru správy majetku za inženýrem Suchomelem, ten určitě dokumentaci má, takže není problém do toho nahlédnout. Já mu napíšu. Bezva. Děkuji. Tak zeptám se další přítomné veřejnosti, je nějaký dotaz ke zprávě o činnosti rady? Není tomu tak, takže končím rozpravu a nechám hlasovat o tom, že zastupitelstvo města bere tuto zprávu na vědomí. Kdo je pro? Děkuji.